Dobrý den, vítáme vás u dalšího dílu našeho školního podcastu a dnešním hostem je tady Vašek Bláha. Dobrý den. Dobrý den, ahoj. Čau všichni. Na začátek bychom byli rádi, kdybyste se nám představil, takže kdo je Vašek Bláha? Vašek Bláha? Vašek Bláha je Uvalák, 47-letý, který celý život tady žije v Uvalech. Narodil jsem se v Podolí. Teď jsem chodil na tuhle tu základku, jsem moc rád za pozvání a máme kapelu Divoký byl, což je asi tak nejdůležitější věc. Táta tří malých holek, z čehož dvě chodí sem na základku, motorkář, uživatel života. Máme tu otázku, jak vlastně vznikla kapela Divoký byl? No, kapela Divoký byl vznikla tak, že dřív se chodil na vojnu a já jsem nešel na vojnu a chyt jsem tady místo vojny jsem dělal civilní službu takzvanou v Domě dětí a mládeže v Úvalech tady. No a vždycky jsme se snažili zakládat kapely a až tam se nám to povedlo, to bylo nějakých, já nevím, kolik, 15, 17 let. No a místo té vojny jsme tam začali zkoušet, protože nám tam prostě nabídli prostor a tam chodili kluci z kapely, tam chodili zase nějaký kroužky, vlastně byli tak starý, jak jste teďka vy. No a tam jsme si prostě začali brnkat a zjistili jsme, že nás to baví, udělali jsme první dvě, tři písničky a zahráli jsme tam někomu na narozeninách a lidem se to líbilo, tak jsme si řekli, že bychom to zkusili. A jak vznikl název Divoký byl? No, název Divoký byl vzniknul tak, že jsme měli písničku úplně náhodou Divoký byl, protože my jsme tenkrát měli jako banjo a to žádná jiná kapela tady v okolí neměla, tak to vypadalo, že jsme jaký kovbojové, nebo bylo to jako do country a měli jsme písničku, která se jmenovala Divoký byl a když jsme hráli vlastně první tady někde nějak veřejně před lidma, tak bylo něco potřeba napsat na plakáty a my jsme neměli ještě název a když jsme měli tu písničku Divoký byl, tak jsme těm lidem, co dělali ten koncert, říkali, hele, napište tam Divoký byl a pak to nějak jako ještě doladíme, no a už nám to zůstalo na pořád. A bylo to těžké na tom názvu se shodnout? No, když to vyplnulo takhle, tak vlastně ani ne, to byla otázka sekundy a pak už s tím nešlo nic dělat, protože si na to lidi zvykli, už nám začali říkat bylové a už prostě se nám to nechtělo měnit, protože už jako ty nějaký lidi nás díky tomu znali a tak nějak nám to přišlo, že to tak necháme, protože už prostě to tak bylo, to bylo daný. A kolik vás je v kapele? No teď je nás 8, vlastně už 20 let nás je 8 a máme obsazení basa, buben, kytara, banjo, housle, harmonika, akustická kytara a vlastně ještě pána, který tam dělá takový, na tamburíny zpívá a tancuje, takže nás 8. A bylo vás někdy více nebo méně? No, bylo nás, na začátku nás bylo úplně na začátku nás bylo 4 jenom, pak se to nějak na chvilku rozpadlo, než se to zase potkalo. Pak jsme vlastně hráli v 7, jsme udělali jako dokonce jako demo snímek, to jsme měli 7 statečných. Pak jako, teďka jsem zjistil, že nějaká kapela jede turné 7 statečních, což mě docela překvapilo, protože my jsme měli už před 20 lety ten demo snímek. No a pak jsme přivolali Jacka, benžistu, který je tadyhle z vedlejší vesnice ze Sluštic, a tak nás bylo 8, když jsme udělali ještě demo snímek 8 statečných a od té doby jsme 8. A bydlíte všichni členové v Úvalech nebo někdo musí dojíždět? Bydlíme všichni, nebo takhle, 3 bydlíme v Úvalech, jeden v Šestajovicích, jeden ve Sluštících, 2 kluci jsou z Brodu a jeden se odstěhoval do Jihlavy, takže jeden to má blbý, ten musí dojíždět. Já z Jihlavy jsem na zkoušky. Máme tu otázku, která písnička je pro vás nejvíce ohraná a nejméně oblíbená? Čmelák. Máme takovou písničku Čmelák, ta vždycky byla taková, že ji kluci neměli moc rádi, ona je taková, že jo, jako milostná trošku taková. A já vlastně jsem ji taky neměl nikdy moc rád, ale lidi na koncertech ji mají rádi a tudíž ji musíme hrát, jakoby. Ne, že by nás úplně jako, kdyby se nám úplně nelíbila, aby jsme ji asi nehráli, ale je to taková ta, že jako vždycky zvažujeme si ji zahrát a ty lidi fakt chtějí, no tak to tak je. A máte zase naopak nějakou písničku, kterou máte jako nejradši? Nejradši máme, řekl bych vždycky to na konci, protože už to po dobrém koncertu už to znamená, že už bude, že už je to prostě uvařený, že je hotovo a že už člověk, jako ne, že by nás nebavilo hrát, ale vždycky člověk má takový obavy, aby to všechno dopadlo, aby to všechno bylo v pohodě. Když už se jde poslední písnička, tak si říkáš, jo, tak dneska to klouzlo, paráda, nic se nestalo, všechno funguje, tak to je taková spíš sranda, jako, že už je to za náma. A přemýšleli jste někdy o tom, že do kapely přijmete někoho nového, například holku třeba? Jo, to je klasický název, nebo název, pardon, otázka. No, to jsme přemýšleli, že rozhodně nikdy neuděláme. Ne, tak důvod je jednoduchý, ta muzika je hrozně jakoby, málo se hraje a hodně se třeba jezdí v autě a takovýhle a spí se po nocích a tohleto a
Občas je to takový chlapský a ty ženský by to, myslím si, že by to špatně snášeli. No. Občas jsme zpívali, že jo, třeba když začínala Aneta Langerová, tak tady s náma dokonce tady na Sokoláku zpívala malování písničku třeba, nebo několikrát s náma někde vystupovala, to bylo bezvadný, jako takhle jako zahostovat, jo, ale nějaký jako stálou členku určitě ne. Ani člena bychom už nechtěli, my jsme prostě už sehraný a už o sobě víme a už se prostě umíme nějak tolerovat a když se cokoliv děje, tak spolu jdeme. Nepotřebujeme nikoho dalšího. Víc lidí, víc problémů. Nepotřebujeme. Kde se vám na letošním turné nejvíc líbilo a proč? No tak to je jasný, jo. Nám se nejvíc líbilo v Úvalech. My milujeme Úvaly, jsme Úvaláci, zkušebnu máme tady za dobrým místem, za hospodou. Už leta letoucí, já jen třeba 15 let. Předtím to bych rád zmínil, protože vlastně před, já nevím kolik to, no to bylo před 27 lety, jsme šli, tenkrát byl ředitelem školy pan František Smolík, muzikant, to už je dávno, to jste ještě nebyl na světě, a ten nám poskytnul tady, kde to jsme teďka, teď jsem se zamotal, no tadyhle prostě ve starý budově v té dvojce, no v té pědnice, starou kotelnu, kde jsme mohli zkoušet, což bylo super, protože jsme tam měli zázemí, to bylo nejtěžší vlastně v tu dobu sehnat nějakou zkušebnu, kde by se dal dělat, že jo, randál s bubnama a tohle toto nikde, vždycky jsme ho zkoušeli v nějaký garáži a hned nás vyhnali. A od té doby jsme prostě s těma Ovalama propojený vlastně, protože tady je ta zkušebna, tak jsme vlastně ovalská kapela, když všichni jsme z Úval. No a teďka máme zkušebnu tamto, za tím dobrým místem, kde je vlastně hned atletický ovál, to je rozhodně nejlepší koncert sezóny, který vždycky hrajeme, tam to se těšíme nejvíc, tam máme celou rodinu, tam máme všechny kamarády, tam přijde nejvíc lidí, tam je to bezvadný. Myslíte si, že se sláva kapely za ty roky změnila? No, tak nevím, jestli se změnila, už je to spíš takový ustálený, no. Už to jako tak nějak plyne. Asi největší období slávy bych řekl, že jsme měli třeba v roce 2006. My jsme vlastně byli úplně neznámá kapela a najednou jsme měli takový velký turné po celé republice a všude nám přišlo strašně moc lidí. Tak to bylo jako asi takový největší zdvih a pak už vlastně tak konstantně nějak hrajeme a ty lidi nás znají a je to super, že když se jde někam daleko, tak ty lidi přijdou a je tam dobrý koncert. A máte nějakou oblíbenou kapelu, samozřejmě kromě té své? Jo, strašně moc těch kapel. Vlastně jsou to už kamarádi, mám rád všechny ty české kapely, s kterými se potkáváme, koho bych zmínil, Kabáty, Ohnouty, Psanou fixu, to jsou takové kapely. Teďka dokonce i občas se potkáme s nějakýma mladejma, co fungují, Miraj, Slzu jsme potkali, všechno jsou to prostě kluci, spojuje nás muzika, takže my nejsme v tomhle konfliktní a naopak si to jako užíváme, protože je to fajn, když někoho někde potkáš, jo, a máte společného koníčka, tak to nás spojuje, paráda. A jak se vám natáčela vaše první deska? No to byla nejlepší úplně. To se natáčela úplně krásně, protože vlastně třeba kapelu jsme měli 3 roky a hrozně jsme ty písničky měli ohraný. Takže jsme šli do studia a všichni věděli přesně, co mají kde hrát. Bylo to všechno už sedlý krásně. Takže tu desku jsme natočili za jenom pro představu. Tenkrát jsme tu desku natočili za 14 dní a je na ní 14 písniček. A teďka točíme desku 70 dní a je na ní 11 písniček. Takže vlastně tenkrát jsme tam vlítli, nahráli jsme to tam nadšený, mladý, plný energie, jsme to tam nastříleli a za 14 dní jsme si nesli z desku ze studia. Teď se s tím pipláme rok. Měl jste na škole kapelu? Jako nějakou malou? To jsme neměli. Hráli jsme na španělky, na kytary normálně, že jsme si dali nějaký písničky, takový táborákový a tak. Ale že by tady byla písi jako kapela, to ne. Ale zase jsem tady chyt jako inspiraci v Úvalech, protože tady byla kapela, která se jmenovala Emitor a ty hráli tady, už ani nevíte, kde byl kulturák starý a ty tam měli zkušebnu a já jsem jednou takhle šel kolem závoda a říkám, co to je za muziku, co se to tady jako děje, jaký randál a oni se nějak nudili, tak z té zkušebny vytáhli ty věci ven a normálně tam před tím kulturákem jen tak si to postavili a hráli tam jen tak. No já jsem si tam set jako malý kluk a úplně mi to tak uhranulo, tak se mi to líbilo, říkám, to není možný, oni takhle hrajou tady buben, kytara, basa, jeden tady zpívá a normálně to je takováhle muzika. Tak to byl takový jeden ze zásadních momentů, kdy jsem si říkal, hele, to je docela dobrý, to by mě mohlo bavit. Pro film Princezna zaklatá v čase jste vymysleli písničku všichni, a nebo jak to probíhalo? No písničku myslel pro Chajda, to je vlastně jeho písnička, protože se nějak potkal někde s těma lidma, co točili tu pohádku, tak ho oslovili, jestli by. No a my jsme pak do ní jako něco nahráli, že jo, každý prostě na tu svůj nástroj, každý tam něco naspíval. Takhle se vlastně vzniká většina našich písniček. Ty písničky úplně nevznikají tak, že bychom jako
přišli do zkušebny a tam všichni začali hrát najednou a najednou z toho byla písnička. To prostě jako se většinou nestane. I když u pár písniček se to stalo, že jsme tam třeba něco jako hráli a říkali si, hele, tohle je docela dobrý a pak se to nabalovalo, ale většinou ty písničky vznikají. Takže jako někdo, většinou teda já, musím říct, já jsem si vlastně tu kapelu založil kvůli tomu, abych pře mě napadly vždycky písničky, tak jsem si to všim. Tak si říkám, když tě napadají písničky, tak potřebuješ kapelu. No a většinou ty písničky vznikají tak, že jako přijde se nějaký, někdo přijde s nějakou kostrou a pak ta kapela to dodělá. Myslí se, jak to bude dlouhý, v jaký tónině to bude, kde bude nějaká vyhrávka, kde se bude zpívat, kde se nás bude zpívat víc, kde míň. A takhle se bude jako takzvaná aranž. Tak teď dáme asi pryč kapelu a můžeme se zeptat, jaký je život v Úvalech? No já jsem, myslím, že se tomu říká patriot, já miluju Úvaly. Už jenom, vlastně je to i s tou kapelou docela spojený, protože, a to je taky častá teda otázka, protože my jsme, když se vlastně začalo dařit, tak jsme hodně často jezdili třeba, já nevím, do Prahy, do různých televizí, na různý povídání, na různý rozhovory. Takže Úvaly jsou úplně skvělý, že jsou takhle poblíž té Prahy, protože 99% všech těch médií jsou v Praze. To samé, když jsem přijel třeba nějaká zajímavá kapela, nebo něco, na co jsme se chtěli podívat, tak člověk si tady sedne na vlák a za 20 minut je prostě na Michaelovi Jacksonovi nebo na ICDC, že? Což je super, když je to takhle rychlý. A to samé, když se jezdil na koncerty, tak vlastně jezdíme na všechny strany. Takže já si myslím, že Úvaly jsou úplně skvělý a vždycky mě bavilo na nich, že tady vylezu na ulici a než dojdu domů, tak pozdravím tak 50 lidí, protože všechny znám. A znám i ty děcka a teď budu znát i vás a to mám hrozně rád, protože prostě vlastně tady má člověk i tu vesnici, i ten obyčejný vesnický život a prd za humnama je v Praze, kde prostě zase, já nevím, jsou velký krámy třeba na muziku a takovýhle věci, což je taky fajn. Takže prostě je tady obojí, je to v centru, což je boží, miluju Úvaly, skvělý. Doufám, že tady budou žít moje děti a že prostě si to tady taky oblíbí. Protože je to skvělé místo prostě. Strategický bod. Teďko se dostaneme do dětských let a ptáme se, kam jste chodil na základní školu? Ne, chodil jsem normálně. Kolik první 4 roky úplně na tu nejstarší, že jo? Pak jsme chodili na novou. Pak jsem sem léta chodil vlastně dohadovat tu zkušebnu, což jsem taky miloval, že prostě jednou za rok jsem šel to s panem ředitelem Smolíkem dohodnout, pak byl pan ředitel Březka. Tak jsem se sem vždycky jednou za rok podíval. Každý rok mi přišly ty třídy menší a menší. Tak jsem rost a rost. Tak jsem pak přišel třeba do fyziky a říkám, ježišmarja. Tady jsme před lety jakoby sedávali. No a mám to tady moc rád, to bych se opakoval, ale prostě Úvalská škola. Skvělá, jsem rád, že jsem chodil teďka moje děcka a mám to rád tady. Máme otázku, kterou jsem se dozvěděla asi půl hodiny zpátky. Pamatujete si ještě pančelku Jakoubkovou? Jo, pamatuju. Tak vás pozdravuje. Ježmarja, to je moc milý, děkuju. Tak kam jste pokračoval po základní škole? No po základní škole jsem šel, což bylo zase šikovný, bejt z Úval, protože jsem se učil tadyhle na harfě, což je, a bydlím ještě tady u závor, takže to mám na nádraží 3 minuty, když běžím, každý den jsem běžel. A 20 minut do Prahy na harfu a tam jsem se učil na truhláře, ale s maturitou, já jsem vyučený umělecký truhlář. Takže na 4letý učební obor s maturitou, no a pak měl jsem i v plánu, že jsem samozřejmě nechtěl jsem pracovat, chtěl jsem si užít co nejdýl mládí, to radím i vám, studujte co nejdýl to jde. Tak jsem měl takový plány, já jsem nebyl úplně studijní typ, no ale pak se nám začalo dařit s tou kapelou a tak jsem vlastně se úplně, dodělal jsem maturitu, to jsem jako si řekl, že dodělám. To. Maturoval jsem 1, 2, 3, 4, to taky docela zajímavý. Se 4 z dějin umění, do dneška mi to nejde. A pak jsme prostě už se vrhli na tu kapelu, protože začali nám chodit na koncerty, nás to bavilo, začali jsme točit desky, přišla prostě firma, která chtěla, aby jsme jí natočili desku a na ty koncerty chodili lidi, tak jsme se tomu začali věnovat. No. Tak jsme vsadili na ESO, že budeme muzikanti teda. A jaký byl váš oblíbený předmět a naopak nejméně oblíbený už i na té základní škole nebo na té střední? Já teďka, když nad tím přemýšlím, tak já jsem se vlastně vůbec nikdy jakoby neučil. Nikdy jsem se jako nějak neučil. Někdy po vedruáku jsem začínal mít normálně trojky nebo co. Naši mě nikdy moc jako nepérovali. Takže jsem to tak nějak plošně všechno vnímal stejně, ale možná i ten hudební výchovu jsem měl rád. Já jsem rád fyziku, protože tam mě bavily jako ty různý mechanismy, ty systémy, kladky a takovýhle věci. Neměl jsem moc rád chemii, protože to jsem musel hodně biflovat, jako to mi nešlo.
tam se jako nešlo neučit, že jo, to si člověk musel zapamatovat. No a jinak prostě jsem tak nějak prolejzal a bylo mi to vlastně jedno. Tak ještě se vás zeptám na jazyky, jak vám šly, například angličtina, čeština. No, my jsme měli ještě ruštinu. No, já jsem tak starý, že jsme ještě měli ruštinu, kterou jsme vlastně neměli moc rádi, že jo, tam první, druhá, třetí třída, to vlastně tam asi nebyl jazyk, já už to nepamatuju přesně, ale angličtina přišla nějak, když byla revoluce sametová, tak my jsme byli, já byl třeba v sedmý třídě, když jsme tady chodili po základce a nosili jsme trikolory, pak začala být angličtina, když já s ním mám pocit, že tenkrát ty učitelky a učitele, co u nás učili angličtinu, tak oni byli o lekci před náma, že? Tady nikdo neuměl jako anglicky, oni se to naučili, podle mě, a pak to učili nás, tady nebyl nikdo, že by jako to tam střílel, jako, takže jsem se naučil tak jako, co je car, boy, girl, takové věci. No ale teďka, abych řekl pravdu, teď mi to chybělo dost, takže teďka už takových 10 let se intenzivně jako učím anglicky a teďka třeba 2 roky a dost mě to baví, protože najednou jsem zjistil, že těm lidem rozumím a protože třeba se zajímám jako v té muzice o nějakou studiovou techniku, o nějaký softwary. A takhle, tak jsem zjistil, že jim rozumím, což mi hrozně moc pomohlo. No a teď jsem se ještě začal učit španělsky. Ale to mi teda tam nejde. Čím jsem starší, tak já přečtu si to 1000krát, stejně si to nezapamatuju. Jsem sebe zklamaný. A proč se vlastně ty jazyky... Ještě jednou. A proč se vlastně ty cizí jazyky učíte? To je kvůli kapele nebo jen tak? No já se vlastně rozumím a teda učím, abych jim rozuměl, co říkají. No já si dělám zradu. Učím se, jak už jsem říkal, tohleto, musím říct, že třeba s tou kapelou párkrát jsme se po světě podívali, byli jsme jako nespočetněkrát v Anglii hrát, po Evropě skoro všude, ale vždycky to byly takový, jako to není úplně, jak jako nějaká světová kapela jezdí po světě a chodí tam prostě stadiony na ně, to jsou spíš takový jako menší akce. A tak tam jsem to taky zúročil. No ale hlavně jako jsem teďka teda mám ty děcka, tak jsem to trošičku omezil, ale rád jsem cestoval vždycky. Byl jsem 4x na 2 měsíce v Indii, byl jsem ve Vietnamu, byl jsem na Srí Lance, byl jsem prostě po Evropě všude. Hodně rád jezdím do balkánských zemí, kde ty lidi anglicky všichni mluví, přitom mají ve škole 8 let, takže prostě ty základy mají, tak abych se s nima domluvil. A můj velký sen je prostě jet do Mexika. Proto se učím španělsky, abych tam se s nima dohodl. No. Co to? Protože samozřejmě je to super, když člověk zjistí, že ty lidi, a ono to člověk zjistí, i když to neumí, že jo, taky se dohodneš, ale že ty lidi jsou všude bezvadní na světě, tak jako bych rád něco ještě poznal. Ale teď se mi moc nikam nechce jezdit, protože mám ty děti, takže zase nikam vyjedu a hned se mi stejská. Takže teď jsem takovým jakoby meziplynu. Tak jsem si říkal, když nikam nejedu, tak se aspoň naučím a když na starý kolena někam pojedu, tak to budu mít. Tak jaký se vám stal největší průšpěch, ať už ve škole nebo v kapele? Průšpěch se mi stal jednou a to musím teda vlastně, když jsem si to vzpomněl. Tady na Vinici jsme hráli, nevím, jestli to ještě hrajete, že jedni chránili takový kopec a druhý ho dobývali. No a my jsme byli ty, co byli nahoře, no a kluci ho dobývali a já jsem takhle vyslal takový šutrák. A kámošovi to přesně přilítlo, tadyhle bydlí o 2 baráky, on to bude vědět. A tady mu to udělal takovou bouli na hlavě a on mě tenkrát neprásknul. Teď jsme měli nedávno sraz po 30 letech a on tam furt tu bouli má. Tak to jsem říkal, ježišmarja, já ti snad nějak zaplatím, aby ti to trošičku... A on říkal, ale to už ke mně patří prostě. Takže to mi tenkrát hodně mrzelo, taková blbost, že jsem takhle jako nebezpečně někoho, mohl jsem urazit třeba oko. Prostě v zápalu boje jsem to nevnímal a udělal jsem takovouhle ptákovinu. Jinak na těch koncertech se nám jako moc nějaký průšvih nestávají, my jsme docela stabilní, vždycky hrajeme, že by někdo prostě nějaký koncert zrušili, to se nestalo nikdy snad. Tak. A stalo se vám třeba, že jste zapomněli text? No na to se stává velice často a na to je klasický trik, vám poradím. Když zapomnete text, tak musíte zvednout ruce a zařvat. A teď všichni! Ale opravdu, to se občas se to stane, já vím, většinou někdo při nás zpívá v kapele 7, tak většinou někdo se otočím na ně a někdo mi jako nahodí a nebo no, prostě nespívám a zpívají oni kluci, no, zase se pak chytnu za chvilku, no. Je to lidský, to nikoho, jako, já bych řekl, že nedávno jsem dokonce slyšel takový názor a vlastně se s ním stotožňuju, že vlastně ty chyby jsou bezvadný na těch koncertech, protože v ten moment se to jako uvolní a vlastně o nic nejde, že jo, to, já vím, třeba holky teďka moje se učí nějakou
besídku, tak prostě si to zkazej, neskazej, říkám, to je úplně jedno, když ještě ty děti, když zapomeneš něco, no, tak někdo napoví a jde to dál, je to úplně vlastně sranda, to má být zábava a ne žádný stres. Tak to beru. Takže odbočíme k rodině. Vy jste říkal, že máte dcery, takže jste ženatý? Nejsem ženatý. Nejsem ženatý, s mojí ženou jsme 20 let spolu a já se do toho žení jako nehrnu, no úplně. Je tak, muzikanti to tak mají trošičku, že jsme to, a musím říct, že nám to klape, takže to je taková věc, my to dokážeme bez toho. Máte nějaké sourozence? Nemám sourozence, jsem jedináček, což mě celý život trápilo. A připisuju tomu to, že se celý život snažím zakládat kapely nebo hrát v kapelách, protože prostě trošku mi ty sourozence jako nahrazujou, protože já jsem ještě leta hrál a vlastně občas i hraju v kapele Medvěd 009, což je ovalská kapela, tak ještě jedna parta výborná, ale pak se nám to zašlo jako, jsem to prostě nestíhal obojí. Takže já mám vlastně ty sourozence, ty kluky z těch kapel. Takhle to mám hozený. Vnímají vaše dcery, že jste v kapele? No všimli si toho. To se nedalo utajit. Ne, vy jste říkali předtím slavnej, já si nepřipadám slavnej, protože slavný bývá třeba jako, řekl bych, jako nějaký solový zpěvák, my jsme prostě parta, tak je nás 8, tak se to mezi nás tak naředí, že jako vlastně já nemám moc často, se mi nestane, že by třeba někdy byl nějakým obchodňákem, někdo přišel a říkal mi, seš to ty, nebo nejseš to ty, nebo nějaký takový to, jako myslím si, že ty zpěváci někteří jsou na tom hodně hůř. Takže my jsme tak normálně známí, dejme tomu, to asi jo. No a holky, já jsem je k tomu vždycky, jako já v podstatě, jako abych nechtěl ani, aby moc byl nějaký hudebnice, mě to vůbec, fakt bych nechtěl, nebo ne, nechtěl. Netlačím je tam, nevymýšlím to, ne. Takže jako, mě to berou jako samozřejmost, mají to rádi, ještě myslím si, že jednou přijde i období, kdy se třeba budou stydět za to, jít se mnou na pódium, ale teďka ještě jako, furt když někde hrajeme, tak máme poslední písničku, vždycky hrajeme Rozárku, to se jmenuje Rozárce písnička. No a oni vždycky chtějí si tam přijít, prostě sednou si mi tam naklín a zaspívají se mnou, tak ještě teďka se nestydějí a mají to rádi a vnímají to jako, neřekl bych, že jako nějak dramaticky berou to, takže je to prostě samozřejmě, oni tam se mnou jezdějí a tam je máma, táta, babička, děda, tam když jim někde poblíž, tak tam jedou, když se hraje nějaký rozumný čas, tam se tam užijem. Ostatní kluci z kapely mají taky děti, takže když se tam sejde 8 rodin, tak tam pobíhá 15 nějakých dětí, ještě ty naši kluci, co se starají o techniku, o bubny, o bedny, tak ty mají taky děti, takže my jsme taková rodina, nevím, kolik nás tam může být, 50. Už se tak, oni se tak znají a tam pobíhají tak, no a my to hrajeme. Pak některý odpadnou předu spát a některý vydrží díl. Vlastně tak normálně, no. A vnímá to i ta vaše nejmladší dcera? Co mi viděla malinká je? No ta je malinká, ta ještě, ta většinou teda odpadne, no, protože většinou jsme, teďka jsme podle toho, co se jakoby jede, který rok, my jsme tenhle ten rok vlastně slavili 25 let kapely a my jsme hráli samostatní koncerty a ty jsme většinou hráli třeba od 9 do 11 a na to ona uspala. Jo, ale někdy, když ty děcka vemu třeba na festival, když se někde hraje, tak se hraje třeba v 8, 6, 5 odpoledne. No to se to mají užijou, jako když jsou na pouti. No. Jsme takový trošku, kluci to nemají rádi z kapely, jo, ale jsme takový trošku komedianti, no, když jezdí s kolotočema. Někdy mi to tak přijde, ale jako vím, že to kluci nemají rádi, když se o tom takhle jakoby bavím. Ale někdy to tak je, no. Někdy jsou to takový prostě nějaký městský slavnosti třeba, nebo tak se hraje. A vy máte teď novou písničku, myslím, že s vaší dcerou. Tak jak ta písnička vznikla? No tak, ta písnička jmenuje se Svoboda. Vznikla tak, že mě napadla. A je to vlastně, jsem jakoby těm svým dcerkám chtěl něco říct. Protože teďka je to pro mě intenzivní, že oni jsou 2,5 roku, 7 let a 9 let, nebo skoro 10. A Aně bude. No, tak jsem prostě chtěl, aby měli tady něco zaznamenaného z tohoto období, co jim táta chtěl vzkázat, aby do života jako za radu. No a jelikož třeba ty písničky některý, jak vy tady děláte prostě tyhle ty podcasty, tak já mám doma takový studio, tak jsem jim vzal do studia, tam jsem před ní postavil mikrofon, no a 4x mi to tam naspívala a zůstalo to tam, protože to prostě líbilo klukům a jí to bylo jedno a tam naspívala, šla pryč, asi tam někam rád s panenkama, ale myslím si, že až jednou si to prostě za 10 let pustí, za 20, za 30, nevím. Takže to bude prostě hezká vzpomínka pro ní, proto jsem to udělal.
Ještě odbočím k těm písničkám. Když nějaká písnička vzniká, vzniká první název anebo ten text? To je tak, že vždycky přijde nějaký nápad. Může to být i od názvu. Přijde třeba něco slovo nebo téma nebo něco. No a já to, a pak to musíš udělat to předtím a to zatím musíš udělat. Takže jako vlastně nemá to absolutně žádný pravidla. Někdy brnkám na kytaru, napadne mi nějaký tři akordy nebo nějaký riff. Říkám, hele, tohle bylo dobrý a pak to sem to tam uložím a pak třeba, nevím, zase někde slyším nějaký slovo a říkám si, hele, to sedí k tomu a takhle to skládám, některou člověk jako vyprdne za dva dny má v kostce nějakou představu, některou tam mám roky a nemůžu s ní hnout, je to takový rozdělaný, no a takhle prostě mám těch písniček rozdělaných třeba 10, 20 a pod na nima přemýšlím a vždycky ty, co jsou nejvíc dodělaný, tak ty se dají na tu desku. Takhle to už leta děláme. A máte v plánu vytvořit nový album? No my jsme teďka před, kolik to je? No už to letí, už 3/4 roku. Máme album zhruba, starý. A v podstatě my plánujeme vytvořit nový album vždycky. Teď celou dobu, co máme kapelu, plánujeme vytvořit nový album. Ale musíme na to nasbírat nějaký písničky. A ty písničky se, krom toho, že taky musí jako nějak vypadat, tak se taky sbírají tím, že člověk jako něco musí zažít. Aby se měl o čem psát. Tak musíš něco zažít, takže potřebuješ nějaký výlet, potřebuješ nějaký zážitek s dětskama, nějakou partou něco zažít, něco někde se podívat se, přečíst si pár knížek, něco a z toho se pak dá udělat ta písnička, aspoň tak já to tak mám. No a teďka prostě ještě na to není, takže já počítám ještě 2-3 roky, budeme něco zase kuchtit a pak si řekneme, hele, už máme dost matroše a natočíme desku. A vy, když uděláte to nový album nebo tu desku, tak tam je většinou vždycky jedna písnička, která se jmenuje stejně. Tak podle čeho vybíráte název toho albumu? Teď jsem to nepochopil, jakože se jmenuje stejně jako to album. Že většinou, no. No, to je spíš takový, protože když vymýšlíš název desky, tak by to měl nějaký mít smysl ohledně té desce, že jo? No tak většinou je to udělané tak, že se vybere nějaká písnička, která má nějaký zajímavý název a podle toho se ta deska pomenuje. Když to osud nepřihraje nějakou jako zajímavější zápletku tomu, no. Tak teď jsme udělali Bazilišek, protože jsme prostě tam měli písničku Bazilišek a přišlo nám, že tento slovo je zajímavý a teď jsme s tím ještě udělali takovou zajímavou věc, že jsme byli v Pražském zoo a tam jsme pokřtili, nebo respektive adoptovali Baziliška, který ho tam mají, takže další taková věc, teďka můžu prozradit, že vyrábíme takovou masku Baziliška na koncerty prostě, takže vždycky hledáme nějakou takovou věc, která by se dala nějak pak s ní jakoby pracovat, že jo? Udělat nějaký další fóry a na to nabalit. A takže budeme mít na koncertě pobíhajícího Baziliška. Vlastně udělám, no tak, aby se prostě bylo o čem, aby to bylo, se to dalo nějak rozvíjet. Že? A jak je velká ta vaše parta? Úplně celá. Úplně celá parta? No, jak jsem říkal, 18 hraje v kapele a pak, když třeba jedeme někam na festival hrát, když máme jako vlastní koncerty, co jsme měli letos, tak nás jezdilo 60 lidí. To byla vlastně ta parta, to jsou lidi, co postaví ploty kolem toho, co postaví pódium, co tam přitáhnou nějakou centrálu, aby tam byl proud, co tam udělají nějaký, co tam točí pivo, co tam dělají ochranku, co tam dělají nějaký zdravotníci. Prostě těch lidí je 60. Ale když se jde k někomu hrát na festival, tak nás jezdí třeba 15. To jsou řidiči, kluci, který řídějí, který se starají o to, aby se tam vyložili kytary a věci, dostalo se to na pódium, bylo to na svých místech, zapojilo se to. A když se dohraje, tak se to zase složilo. Když jsme tyhle ty kluky neměli, tak jsem ztratil asi 3 kytary. No protože prostě po tom koncertě je taková euforie, někdo se přijde podepsat, že jo. Něco, už se tam cpe další kapela na pódium, chce hrát, tak ti to odstrčí někam do rohu, najednou koukáš, nemáš kytaru. Takže prostě tyhle ty lidi vlastně jsou profesionálové, že to dělají jakoby svoji práci a starají se o to, mají za to zodpovědnost. No a ještě bych chtěl říct, jako chtěl bych ještě vyzvednout, u nás v kapele máme takovou zajímavost, že vlastně nemáme manažera žádného, ale manažera dělají houslista s akustickým kytaristou, který se v tom jako našli a starají se o, kde budou koncerty, jak se tam dostaneme, kde budeme spát a všechny možné věci, aby taky jsme se občas měli v nějaký televizi, aby se natočila deska, aby jsme neprošustrovali všechny peníze, aby bylo teplo ve zkušebně a takhle, takže my vlastně nemáme manažera jako vyvodinuť, ale máme to lidi z kapely, což jako je super. Vy teď na začátku příštího roku plánujete koncert v O2 aréně, tak těšíte se na to? Jo, těšíme, zrovna odtud jdu tady na zkoušku,
dáváme to dokupy, přehráváme si ty věci a vymýšlíme, co tam uděláme za fóry. Budeme tam mít prostě samozřejmě nějaký, ten koncert nebude úplně obyčejný. Jak když se hraje někde v Sokolovně, budeme tam mít nějaký prostě samozřejmě fórky, vizuální, zvukový, kouzový, světelný, nevím, teď se to dává dohromady. To je vždycky jako vrchol té kapely, když prostě si zahraje v takovýhle velký hale a přijde tam hromada lidí, tak jako sam chceme samozřejmě blesknout. No a je to. Dokonce už mám pocit, že to, ne, že by to bylo důležitý, ale že už je to vyprodaný, teďka kluci hlásili, takže nás padká kámen ze srdce, protože je to samozřejmě velký podnik a taky se může stát, že tam člověk jako prodělá velký peníze, takže vždycky je samozřejmě fajn, když ty lidi přijdou, a což se teďka zlomilo, takže paráda. Druhý, my jsme už jednou to autůčko hráli, musím říct, že třeba hrajou tady v Ovalech na Oválu radši. A jak často se s kapelou scházíte? Třeba do měsíce, kolikrát nebo tak? No když se třeba jelo teďka to turné, tak jsme si na posledním koncertě poděkovali, že to bylo fantastický, dali jsme si pár piv, zasmáli jsme se, zaspěli jsme nějaký historky a v podstatě jsme se 2 měsíce neviděli, protože jsme si chtěli od sebe odrazit, oddychnout, protože jsme se měli plný kecky už jako za celý léto. No a pak, když se začnou blížit nějaký další koncerty, no tak pomaličku si začneme volat a říká, hele, příští ten nesejdeme se, už je to za 2 měsíce, už by to chtělo trošičku jako... No a takhle se to pomaličku zase nastartuje, ten motor nastartuje a pak to jako zase sejde a tak to nějak jakoby za ty leta se samo vyprofilovalo, že to takhle funguje. Super, já jsem za to rád. Když se jakoby, a musím říct, že mě to jako chybí. Když prostě se třeba 2 měsíce nehraje, tak jsem rád, protože si jako jedu svoje věci, úplně se vypnu, přepnu se něco jiného. A pak se těším, až to zase zmáčknem. To super. A jste před koncertem nervózní? To je taky taková klasická otázka. My vždycky říkáme, co nervózní, máme strach. ne, už nemáme strach. Když se třeba další dobu nehraje, nebo se hrajou nějaký nový písničky, což je třeba teďka po desce, tak jsme z té desky jsme hráli třeba 6 nových písniček. Tak ty člověk nemá tak najetý pod kůží, tak to trošku tréma je, protože říkáš, abych to trefil, aby to celá kapela trefila. Ale takový ty písničky, co hrajeme Leta letoucí, Moje milá plakala, Lásko, já nevím, tyhle ty, co jsou Znamení, Pocit, co jsou na těch koncertech, no tak ty už člověk zahraje o půlnoci, kdyby tě zbudili, tak to tam nasypeš, protože prostě to už jsme hráli 1000krát, takže to už jako je tutovka. A byli jste nervózní, když jste začínali koncertovat? Asi víc. Ale ono to tak šlo postupně, že jo? Takže nejdřív jsme někde hráli pro 5 lidí, pak pro 10, pak pro 20, takže tak člověk jako oťukával, že to vlastně pak ani vlastně nepřišlo. A ono jako vlastně je lepší nebejt nervózní, ale ono to nejde odbourat. Takže paradoxně nejvíc bývá nervózní náš bubeník, který je náš nejlepší hráč. To je prostě profík, který umí perfektně hrát. Ten sám jsem v životě neslyšel, že bouch vedle. Ten má vždycky největší, kterému ten tam pochází. A když se třeba točí něco do televize, tak to je úplně nejhorší, tomu nejlepší je mu to neříct. Když se to kolikrát prostě se něco točí do televize, my to víme, nebo do rádia se hrajou živý koncerty, tak Mára tomu to prostě neříkáme, protože on jinak pak je z toho úplně vynervovaný. Takže a když to neví, tak přijde a dobrý koncert, vidí paráda. Říkám, no, se točilo do rádia. Fakt to! Lepší mu to neříct. To je vyřízený. Užít si to sám, tu trému. A ještě můžu vám dát ještě radu, kterou jsem já dostal. Když jsme začínali úplně, tak jsem dostal od Franty Táborského z Čínasky kytaristy radu. A on mi říkal, víš co, vždycky věř svojí muzice. Nenech se nikým zvyklat, že je to prostě špatný nebo blbý nebo že něco. Když máš v hlavě pocit, že je to dobrý, tak si od nikoho do toho nenech mluvit. A jdi si zatím. To je dobrá rada, kterou vám dám na závěr. My vám moc děkujeme. A vám děkujeme také, že jste to dokoukali až sem. A nezapomeňte nás sledovat na našich sociálních sítích.